Ahoj, Simply, Matýskovi nejoblíbenější hračky. Ovádí? Ahoj, tak jsme tady zase s další novou pohádkou. Je, nazdar! Že jsme tady? Počkej, no s pohádkou přeci. O perníkový chaloupce. Jak jsi jí měl připravit? Jo. Neříkej, že jsi na ní zapomněl. Co? Matýsku! No, jasně, že se na ní nezatoněl. Určitě. Asi jsem teda nezatoněl. Ty nemáš připravenou Matýsku, že jo? No jasně, že asi nám. Máš? Tak začni vyprávět. To se zvědavej. Šila pila jedna chaloupka. Už zase? A v té chaloupce žil dřevotřevec. Počkej, to je přeci náš kamarád, Franta. A je to dřevorubec, a ne dřevotřevec. Tak teda dřevorubec. A taky tam žili jeho dvě děti. Dojčata, Jeníček a Mařenka. Počkej, vždyť ty jsi dvakrát. Jenom v jiném oblečení. Ne. Já se tady přeci nebudu s tobou hádat. Radši pokračuj. No, a taky tam s nimi žila zlá macecha. Jaká macecha? Počkej, teď to je naše kamarádka, blondýna, Vivi. Jo, na tuhle roli jsme nesednali někoho lepšího. No a ta macecha neměla Jeníčka Mařenku ráda. Tak tohle, to je moje životní role, jo ty! A proč, Matýsku? Co proč? No proč ji neměla ráda? Ale to nevím, to už tak někdy to hádka dýla, víš? Aha, no ale proč? Trosle, tyči! Opovaž se to říct! Pššt! Kot! Matýsku, říkal jsem, neříkej to! Čím! Víš co, já teda teď za trest budu vyprávět tu pohádku. Já, ne ty! No tak, to teda bude opravdu za trest. Jednoho roku přišla na dřevorubce bída a ve spižírně jídla ubývalo a ubývalo, až ho bylo málo pro všechny. Macecha proto jednoho večera řekla. Ale děti do lesa, už je nemůžeme živit. Teď náš mluvit ty, Hanto, teda tato. A jo, ale vždyť to jsou moje děti. Nemohu je přeci nechat v lese. Jo, aha, tak nic. Vážně? Ani náhodou. Zítra je vezměš sebou do lesa a tam ji necháš. A teď mě neruš. Musím si jít udělat nechty. Celé to v pokojičku slyšel Jeníček s Mařenkou. To se nás ten táta noc nezastal. Sám bych to neřekl líp. Nedá se nic dělat. Nepomůžou nám dospělí, pomůžeme si sami. Mám plán. Počkej tu na mě. A vyplížil se potajmu ven, aby nazbíral kamínky. Matýsku, tak mi teda vysvětli, jak je to možný, že tam jsi dvakrát. Jsem dobrý. Tak dobře, tak když jsi tak dobrý, tak mi teda vysvětli, k čemu ty kamínky potřeboval. To uvidíš. Sleduj. Jak macecha řekla, ta tatínek udělal. A vydal se i s dětmi do hlubokého lesa. No, tak děti, tady na mě točkejte. A za jak dlouho budeš zpátky? Kdo řekl, že vás tady chci nechat? Nechci vás tady nechat. No, a jsme nahraný. Toho už nedoběhnem. Buď klidu, ségra. Zatímco jsme šli, tak jsem po cestě naházel světlé kamínky. Měsíček na ně bude svítit a dojdeme po nich domů. A vydali se na cestu. Už byla noc. A dřevorubec byl už nějakou hodinu doma a svého rozhodnutí odvést děti do lesa velmi litoval. Co jsem to udělal? Co je? Co to křičíš?
křičíš, jak na lesi? Co jsi udělal? Vždyť jsem nechal svoje milované děti v lese. I jo, tohle, no jo, no, to se stane. A v tom se ve dveřích objevil Jeníček s Mařenkou. Nazdárek. Čus bus, autobus. Oh, děti moje milovaný, vy jste zpátky. Je, vy jste tady. Já, jak to? Teda, to jsem ale ráda. Hele, my víme, jsi nás chtěla nechat venku, na pospas, lesu. Cože já? Co si to dovolujete? Dovolujeme, abys věděla, tak Jeníček nazbíral kamínky a podle nich jsme došli, ty nádhero. Nedotrzí, marš spát. Nebuď na ně takhle ošklivá. Ticho buď, s tebou si to ještě vyřídím. Co vy tu chodíte? Do pokojičku. Zítra je do lesa, odvedeš znovu, ale mnohem dál. Jinak tě budu trápit a trápit, ty nemehlo. Ano, promiň. Jeníček a Mařenka zase všechno slyšeli. A tak se Jeníček zase potajmu vydal pro kamínky. Ale zjistil, že Macecha dveře zavřela. Tak to je v troubě. Mařenko, dveře jsou zamčený. To nevadí. Mám bombony, co nám dala Karkulka. Použijeme je místo kamínku. Ty, Matýsku, ta Macecha je ale opravdu zlá. Stenku, to není otradu, to je jenom jako. No já vím, no ale mi takových dětí líto. No. No a proto musí být člověk rád za každého do nárad jeho. Asi máš pravdu. Hele? No. A ty ní máš rád? No, odčas jo. Já tebe taky. Tak jo, tak to bylo všechno. Těšíme se na vás. Počkej! Zdenku, to ještě není všechno. Aha, no tak povídej. A další den se opakoval stejný scénář. Dřevorubec odvedl své děti hluboko, hluboko do lesa, kde ještě nikdy nebyli. A řekl jim, ať počkají. Tati, nepřijde ti, že už se trochu opakuješ? Tati, kdybys nás zas chtěl nechat v lese, řekl bys nám to? Jasně, čau! A je pryč. No nic, jdeme zas domů. Jeníček s Mařenkou se vydali cestou zpátky. Ale ke svému údivu zjistili, že bombóny, která Mařenka cestou rozházela, někdo se sbíral. To by mě zajímalo, kdo to byl. Je, bombony, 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 všude bombony, je. Matýsku, opice. No. Opice v českém lese? Opice v českém lese, co žere bombony? No, možná jsem to trochu přetřemýšlel. No, možná, že jo. Víš co, ať si pokračuj, ať už to máme za sebou. Jeníček s Mařenkou tak dlouho chodili po lese, až zabloudili. Jeníčku, teď nejsme úplně zabloudení. Já vím, Mařenko, taky mi pěkně kručí břiše. To mě taky, víš co? Vylez na ten vysoký strom a rozhlédni se. Je, tamhle se svítí. To bude naše chaloupka. Jeníček a Mařenka se vydali za světýlkem. A ke svému údivu zjistili, že to nebyla jejich chaloupka, ale byla to chaloupka celá z perníků. Perník! To se nadlábnem! Vylezli na střechu a začali jíst tašky z perníku. Toho si všimla Ježibaba, která
která v Perníkový chaloupce žila. Vždyť je to zase náš děda Alois. Zase hraju nějakou bábu. Protože jste v tom dobrý, dědo. Já se na to nůžu. Kdo mi to tu loupe perníček? Řekl děda Alois. Teda Jiří baba. To je jen větříček. Řekl jeníček. A oddy vítr mluví, co? Ničeho se nebojte. A pojďte dovnitř, udělám vám čajíček. Černej nebo ovocnej? Samozřejmě, že černej. Ten mi neradí. A ovocný. Myslela jsem, ovocný. No, tak to jo, to jdem. Konečně se k nám někdo chová hezky. Jak se za dětmi zavřely dveře, hned je Ježibaba chytila. Jeníčka zavřela do klece a z Mařenky si udělala služku. Ty mě budeš uklízet a vařit a tebe si pěkně vykrmím. Jo, super, jídlo. Dny plynuly, Mařenka uklízela a vařila a nosila jídlo Jeníčkovi. Jeníčku, nepřejdej se tolik. Ta Ježibaba se tě chce vykrmit. Neboj, mám to vymyšlený. A few moments later. Tak, ukaž mi prstíček, ať vím, jestli jsi už vykrmený a tučný, abych tě mohla sníst. Cože? Teda, abys mohl jít, jsem chtěla říct. Protože byl Jeníček chytrý, tak místo prstíčku dal Ježibabě klacík. Tolik si toho snědl a nic? No, nedá se nic dělat. Sním si tě dřív. Nařeno, zatop v peci! Matýsku, tak to jsem zdravej, jak tohle zvládnu. Tatráně, já taky. Potom, co Mařenka zatopila v peci, tak si Ježibaba vzala lopatu. Tak, lež si na ní. Podíváš se, jak to vypadá v peci. A v tom Mařenku napadlo, jak Ježibabu přelstít. Ježibabičko, ale já nevím, jak se leze na lopatu. Cože? Ty dnešní děti, to je samej YouTube. A pak to ani neví, jak se leze na lopatu. No takhle přece. Vlezla si Ježibaba na lopatu a v tu chvíli jí Mařenka šoupla do pece a zavřela za ní. Tak, babo, a máš to. To jsem ale naletěla. No, aspoň, že jsem se dneska namazala tím ohnivzdorným krémem. Otevřeš mi už? To víš jo, babizno. A Mařenka šla vysvobodit Jeníčka. Dík, ségra, jsi nejlepší. A Jeníček a Mařenka se vydali od Perníkové chaloupky pryč. No, ale jak teď se víme domů? Je, bombony, to bylo skvělý, bombony, já jsem opice, šťastná opice, bombony. Opice, ty jsi nám musela sníst naše bombony. Aha, tak to já se omlouvám, já jsem myslela, že prostě vyrostly v lese. Opice, šťastná jsem opice, já. No, tak snad ti chutnali. Noc! Můžu se vám nějak oděčit? No, hledáme cestu domů. Jo, tak to já vás dovedu. Lítám pořád po lese. Tak už to tady znám. Není problém. Jdeme. Za opicí. A opice dovedla Jeníčka a Mařenku až k chaloupce. Matýsku, to je teda zas šílená pohádka. Jakoby nestačilo, že tu Ježibabu šoupli do pece. No dobrý, to si zasloužila. Ale ta opice zas! Netřerušuj! Ještě není konec.
Když Jeníčka na Řenku viděl tatínek, štěstím se rozplakal. Tatínku, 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 tatínku. Děti noje, já vás tak rád vidím. Moc se omlouvám, už vás nikde, nikdy nenechám. A kde je macecha? Sebral jsem odvahu a vyhnal jsem jí. Už za mě nebude rozhodovat. Pak jsem vás pořád hledal, ale jediný, koho jsem našel, byla nějaká bláznivá opice. Děti, už nikdy nedopustím, aby nám někdo ubližoval. Dřevorubec si tozí našel novou ženu a ta měla ráda jak dřevorubce, tak Jeníčka a Nařenku a ne jenom sebe. Tra, Matýsku, musím tě říct, to byla zase jízda. Jo, jo, hlavně, že to dotře dotadlo. No to jo, to máš pravdu. No a ta opice vlastně nakonec pomohla. No tak doufám, že pohádka se vám zase líbila. A jsme rádi, že jste si vybrali právě tuhle pohádku. A jestli byste chtěli pokračování zase další nějakou novou pohádku, tak nám napište do komentářů. A nezapomeňte nám dát odběr a like a zvoneček. No, to jsi řekl krásně. To ty jsi to řekl krásně. Aha, tak ahoj. Ahoj. Že ty musíš mít vždycky poslední slovo. Nekecej. Můžete mě už pustit ven, když už skončila pohádka? Toy Simply, Matýskovi nejoblíbenější hračky. Sponzor této pohádky. Děkujeme!